jaká to byla bitva, když tam tady přišel, to bylo možná trošku nelevnější než vy, ale... No, tak myslím, že bitva to byla velmi jako dost taká velká. Já jsem úplně, myslím, že byl to můj nejtěžší zápas na turnaji, jednoznačně, takže jsem rád, že jsem to vyhrál, jsem to zvládl vlastně na konci, že se neproměnil pár mečbalů, když jsem mal 7 za 6-5. Potom nakonec na Evropě jsem to vytěhal, i když jsem mal vedeno 4-0, potom bylo zrazu 4-3, co potom ťahali. A nakonec jsem to vlastně proměnil nakonec poslední mečbal. A tak mohlo hrát roli, že tam včera měl hodně těžký zápas, už jste sice taky hrál na 3 sety, ale bylo to no, určitě, no. Artem mal vlastně aj prvé kolo vlastně s Mertom, hral ťažký 3-hodinový zápas. Takisto včera s Müllerom, takže musel byť určite unavený. Takisto vyhral pár Ljubice, takže má toho dosť za sebou určite, ne, viac ako ja. A tak, no, tak vy toho máte taky tady dosť za sebou, protože jste soupeř konkurence, jo, tak, no. Tak jak si zatím toho, jak to zatím hodnotíte, jak vám to zatím vychází a jak si věříte do dalších půl? Tak zatiaľ som veľmi rád, že to vlastne takto vychádza. No a uvidíme ako zajtra, neviem ani vlastne s kým hrám. Uvidíme, už vám můžeme překvapit vlastně. Tak jo, děkujeme moc a všem gratulace. Ať se vám daří. Tak.